Start recording. Tu stand tam, je tam někdo. Takže Starec, Vnáčku, chvála na Bikros, kategorie sport. A jdeme ukázat standardy a váhy a metry. Takže, máme 8,20, 60 kotouč. To samé hír. Veslo je ready. Nastavíme si akorát další možnost, vím ho, vybrat trénink, nový trénink, vzdálenost. Tak. Pep. OK. Tak, máme, rata je ready. Tak. To se každý. Let's go. Thank you.
Krásná práce. Hadi zpátky. Dýchej a pome. Pojď. Davaj, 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 tvoje to je, pojď. Pojď dva, jeden, dva, krásně, a dál angány. Krásně to tvoje, nádherný čas. Pojď, davaj, davaj. Pojď Bášku, už kopej. Jo tvoje, pojď lehkost. Uchop pevnej a lehkost. Osm dvacet čas. Šest. Osm. 9. Přejdičku, davaj, davaj, davaj. A jeden. Bum, dolů. Krásně. 9:00. 9, máš minutu. Pojď na to ústík, jeden. Hoď, kopej. Jeden za druhým. Pojď, pojď. Pojď, davaj, půl minuty. Tři. Pojď, ještě jeden, pojď nahoru. Bum, krásně. Tři. A pojď jeden. Anglány, pojď 10 sekund. Jeden, pojď, davaj, davaj. Dva. Skákej. Tři, dva, jedna, konec. Čtyři.
35, jo? A rubej to tam, kámo, rubej to tam. Prosím? Dva, jedna, let's go baby, jedem. Tři. Pojď, pojď, pojď. Dej dva. Šest. Seven. Osm. Devět. Deset, čas 12:14. Pojď. Jedna. Dvanáct. Dvanáct 54. Super čas. Máš 14, brácho, pojď. Patnáct. Dávaj, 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 dávaj. 16, pojď. Lehkost, máš tam. Osmnáct. Pojedničko, máme 20. Pojď. Dvacká, čas 14:00. Máš minutu. Pojď, práskej. Práskej to tam, jedem. Pojď, minuta. A palba, jedem. Pojď, ber to. Dva. Pojď, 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 pojď. Tři nahoru. A beri hned, beri. Čtyři, půl minuty, pojď. Pět, pojď ještě pět, jeden, 20 sekund. Pojď. Tahej. Dva. Pojď, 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 pět. Ještě zvedej. Bum, nahoru.